Ahoj, já jsem Pivoda 4 a vítám vás u nového videa. V dnešním videu si představíme všechny jezdce, kteří se letos zúčastní šampionátu Formule 2. Pohodlně se usaďte a jdeme na to. Letošní šampionát Formule 2 bude čítat celkem 14 závodních víkendů a můžeme se těšit na pořádnou porci 28 závodů. V těch se utká 22 pilotů. S číslem 1 na svém voze nastoupí loňský šampion Formule 3 Leonardo Fornaroli. 20letý Ital dal loni zcela nový rozměr pojmu vyrovnané výkony. Dokázal totiž získat titul ve Formuli 3 bez jediného vítězství, přičemž dokončil všechny závody a jen dvakrát nebodoval. Titul z Formule 3 je pro něj rovněž nepochybně největším úspěchem v kariéře. Do loňského roku bylo totiž jeho nejlepším celkovým umístěním 5. místo z italské Formule 4 z roku 2021. Uvidíme, jestli byl titul ve Formuli 3 jen shodou okolností nebo v něm dřímá talent. První sezóna ve Formuli 2 bude křest ohněm. Do své třetí sezóny ve Formuli 2 nastoupí s číslem 2 21letý Čech Roman Staněk. Ten dostane šanci u mistrovského týmu Invicta a bude mít vše potřebné k tomu, aby ukázal, že je špičkovým jezdcem a nepříliš úspěšné sezóny u týmu Trident byly vinou vozu. Jeho největším dosavadním úspěchem je celkové 5. místo z Formule 3 z roku 2022, kde nebýt nezaviněných kolizí mohl slavit i titul. Věřím, že každý Čech bude Staňkovi držet palce. Roman to bude mít nicméně velmi těžké. Ve Formuli 2 se utká s těmi nejlepšími, co se v juniorském motorsportu pohybují, a jakýkoliv i dílčí dobrý výsledek bude obrovský úspěch. U týmu Campos pro letošní sezónu se trvá 19letý Pepe Martí. Ten se loňskou sezónou Formule 2 i přes slibný úvod protrápil a celkově skončil až 14. Obecně se jedná o talentovaného jezdce, který je schopen vyhrávat. Do přímého boje o titul se zapojil v roce 2023 ve Formuli 3 a ač skončil nakonec celkově až 5., byl v průběhu sezóny jediný, kdo sváděl vyrovnané souboje s Brazilcem Bortoletem. Jeho vstup do Formule 1 se ovšem jeví nereálný. I kdyby letos získal ve Formuli 2 titul, Red Bullem v jeho juniorském programu Martí je totiž viditelně preferován jeho stájový kolega. Tím je teprve 17letý Arvid Lindblad. Druhý vícemistr italské Formule 4 z roku 2023 a čtvrtý muž celkového pořadí Formule 3 z loňského roku přes zimu zvítězil v oceánské Formule Regional a tím si zajistil dostatek bodů pro zisk superlicence. Helmut Marko o něm už dlouho mluví jako o novém Maxi Verstappenovi a prakticky nikdo nepochybuje o tom, že až na konci letošního roku opustí Racing Bulls Yuki Tsunoda, což se vzhledem k ukončení partnerství Red Bullu s Hondou nepochybně stane, nahradí Japonce právě Arvid. Dalo by se tedy říct, že je v podstatě lhostejné, jak se letos ve Formuli 2 umístí. Nicméně určitě nebude chtít hrát druhé housle. Po zkušenostech z posledních 6 závodů loňské sezóny bude u stáje MP Motorsport pokračovat 20letý Němec Oliver Goethe. Šampion Euroformula Open z roku 2022 loni bojoval o titul ve Formuli 3, ale dobrovolně se vzdal možnosti porvat se o ní v posledních závodech a raději upřednostnil zisk zkušeností s vozem Formule 2. V šampionátu si nevedl vůbec špatně a naznačil potenciál. Třetí junior Red Bullu ve Formuli 2 nepatří ke žhavým kandidátům na titul. Dílčí pódia i vítězství ale zaznamenat může. Stájovým kolegou GTho bude velezkušený Holanďan Richard Verschoor. 24letý jezdec se pohybuje ve Formuli 2 již od roku 2021, přičemž vždy předváděl velmi kvalitní výkony. Bohužel měl poměrně velkou smůlu na týmy a vždy zakotvil ve stáji, která se v dané sezóně trápila s nastavením vozu. I tak ale Richard dokázal sbírat dílčí pódia a vítězství, zatímco stájoví kolegové sotva bodovali. Před Formulí 2 získal tituly ve španělské Formule 4 a SMP Formule 4 v roce 2016 a v roce 2019 triumfoval v prestižní velké ceně Macau.
Ve Formuli 2 zatím vyhrál 4 závody a o další 2 výhry přišel nezaviněnou diskvalifikací. V celkovém hodnocení skončil 11., 12., 9. a v loňském roce 8. Letos se vrací k holandskému MP Motorsport, kde svou kariéru ve Formuli 2 v roce 2021 započal. Stáj MP Motorsport se mezitím posunula vzhůru a kombinace kvalitního a zkušeného pilota spolu s dobrou technikou zavání titulem. Tak uvidíme. V britské stáji Hitech se představí jediný pilot, který si v loňském roce vyzkoušel v rámci závodního víkendu vůz Formule 3, Formule 2 i Formule 1. Řeči o 23letém Britovi Luku Browningovi. Junior Williamsu odjel celou sezónu Formule 3, kde skončil celkově 3. Následně naskočil do posledních 3 závodních víkendů Formule 2 u stáje Art jako náhrada ze jiného juniora Williamsu Zacka O'Sullivana, kterému došly finance, a nakonec si vyzkoušel v pátečním tréninku vůz Formule 1 v Abu Dhabi. Kariéru v juniorských šampionátech má příkladnou. V roce 2020 vyhrál britskou Formuli 4 a v roce 2022 GB3 Championship. Kariéra se mu trochu zasekla jen v roce 2023, kde bylo celkové 15. místo ve Formuli 3 velkým zklamáním. Celkově vzato má Luke v každém šampionátu první sezónu slabší. Ve druhé však vždy bojuje o titul. Uvidíme, jak se mu povede v první kompletní sezóně ve Formuli 2. Stálým kolegou Browninga bude 21letý Švéd s bosenskými kořeny Dino Beganovič. Junior Ferrari měl podobnou sezónu jako jeho stájový kolega. Rovněž si totiž vyzkoušel Formuli 2 už v loňském roce, přičemž absolvoval celou sezónu Formule 3. Ve Formuli 3 zůstal trošku za očekáváním, neboť jen obhájil celkové 6. místo, na které dosáhl již v sezóně 2023. Navíc se umístil nejhůře ze všech jezdců stáje Prema. Jeho největším dosavadním úspěchem je titul z Evropské Formule Regional z roku 2022. Na ten však dosáhl rovněž až ve druhé sezóně v tomto šampionátu, přičemž rok předtím skončil na nelichotivém 13. místě. Ač tyto výsledky vzbuzují spíše negativní dojem, loni se ve Formuli 2 v posledních 4 závodech uvedl dobře. Ze 4 závodů 3krát bodoval a po diskvalifikaci Paula Arona v předposledním závodě sezony se radoval i z pódia. Uvidíme, jestli letos dokáže na tyto výkony navázat. U tradičně kvalitní stáje Prema se představí syn vítěze 7 velkých cen Formule 1 Juana Pabla Montoy Sebastian. 19letý pilot vstoupil do Formule 2 poměrně překvapivě. Ve Formuli 3 totiž nepředvedl úplně zářné výkony. Celkové 16. místo z roku 2023 a 17. z roku 2024 je toho důkazem. Letos dostává dost možná poslední šanci ukázat, co v něm je. Pravděpodobně se ale bude pohybovat ve druhé polovině startovního pole. Stálým kolegou horkokrevného Kolumbijce bude 19letý Sicilán Gabriele Mini. Junior Alpine se může pyšnit daleko zářnější kariérou než jeho stájový kolega. Je šampionem italské Formule 4 z roku 2020, vícemistr Evropské Formule Regional z roku 2022 a vícemistr Formule 3 z minulé sezóny. Mladík, který mimochodem umí složit Rubikovou kostku za méně než 20 vteřin, si vyzkoušel Formuli 2 již v minulém roce, když zaskakoval za Olivera Bermana, který měl povinnosti ve Formuli 1 u stáje Haas a hned v prvním závodě ve Formuli 2 získal pódium. Vzhledem k nespochybnitelnému talentu má šanci bojovat o čelní umístění. S postupem do Formule 1 to tak nadějně nevypadá. U stáje Alpine je absolutní přetlak talentů. Mezi juniory Alpine totiž patří Franco Colapinto, Paul Aron, Victor Martens a Jack Doohan, který je alespoň prozatím závodním jezdcem francouzské stáje ve Formuli 1. To je hodně silná konkurence a pro Itala bude velmi těžké se v ní prosadit. U francouzské stáje Dams absolvuje svou 3. sezonu ve Formuli 2 19letý Američan Jack Crawford. Spoustu lidí zarazí, že se jeho křestní jméno píše pouze jako JAK, tedy bez C, na které jsme ve jménu Jack zvyklí. Důvodem je, že Jack se totiž nejmenuje Jack, ale Carlton Jackson Crawford.
Jack je tedy jen zkrácení jeho prostředního jména. U stáje Dams si udělal zřejmě dobré jméno, neboť v ní absolvuje již druhou sezónu. Není se co divit, jeho loňské celkové 5. místo, kterého sice dosáhl trochu nenápadně, je totiž velmi dobrý výsledek. Jelikož je nejvýše postaveným jezdcem z celkového pořadí loňského ročníku, který ve Formuli 2 zůstává i v této sezóně, nemůžeme ho nezařadit mezi aspiranty na titul. V 19 letech má navíc šanci i na postup do Formule 1. V současné době je juniorem stáje Aston Martin a určité vazby do Formule 1 tedy má. Na druhou stranu se dvojice Alonso Stroll jeví jako jedna z nejpevnějších ve Formule 1 a vzhledem k přechodu na motory Honda v roce 2026 je pravděpodobné, že do hry o sedačku vstoupí po případném odchodu Alonsa i Yuki Tsunoda. Stáj navíc nedokázala sehnat místo bývalému šampionovi Formule 2 Felipe Drugovičovi, který je již několikátým rokem jen rezervním jezdcem. Ze všech těchto důvodů se tedy jeví reálně i to, že Jack odejde stejně jako mnoho jiných hledat spásu do Formule E, kde je momentálně rezervním jezdcem stáje Andretti. Když už jsme u Andrettiho, teoreticky by také mohl usilovat o sedačku ve Formuli 1 u nově se formující americké stáje Cadillac, která do Formule 1 vstoupí v roce 2026. Stájovým kolegou Crawforda bude 24letý Int Kushmaini. Ten nastoupí do své 3. sezony ve Formuli 2, přičemž v prvním roce zanechal poměrně dobrý dojem. Loni měl potvrdit své jezdecké kvality, což se ovšem nepovedlo a celkové 13. místo bylo velkým zklamáním, zvláště s přihlédnutím k tomu, že jeho stájový kolega Bortoleto získal titul. I tak se vícemistr britské Formule 3 z roku 2020, jehož mentorem je dvojnásobný mistr světa Formule 1 Mika Häkkinen, ve Formule 2 udržel. Na boj o přední příčky v celkovém hodnocení šampionátu však pravděpodobně nebude mít ani tento rok. U stáje Art, která loni zažila poměrně výrazný výkonnostní propad, absolvuje svou 3. sezónu ve Formuli 2 23letý Francouz Victor Martens. Junior Alpine a šampion Eurocupu Formule Renault z roku 2020 a Formule 3 z roku 2022 podává stabilně vynikající výkony a všude, kam přišel, patřil k nejlepším. Není pochyb o tom, že pokud by měl loni k dispozici kvalitní techniku, bojoval by ve Formuli 2 o titul. Vždyť v roce 2023 skončil celkově 5. Stáj Art se ale potýkala s problémy s nastavením vozu a Viktor v úvodu sezóny bodově pouze paběrkoval. V druhé polovině doháněl, co se dalo, a konečné 7. místo není takový průšvih. Pravděpodobně ale plánoval ve Formuli 2 zůstat kratší dobu než 3 sezóny. Letos bude mít jediný cíl, tím bude boj o titul. Cokoliv jiného totiž bude zklamání. Stávým kolegou Martinse bude 25letý Japonec Ritomo Miyata. Chráněnec Toyoty, který kromě Formule 2 závodí pravidelně i ve vytrvalostních závodech, absolvuje ve Formuli 2 svou 2. sezónu. Před Formulí 2 sbíral 1 vítězství za druhým v japonské Superformuli, Formuli 3 i Formuli 4. V Evropě si loni odbyl debut a musíme uznat, že nepříliš povedený, což se japonským jezdcům občas stává vzhledem k neznalosti okruhu. Celkové 19. místo každopádně není to, v co doufal. Chuť si spravil alespoň testováním Formule 1 u stáje Haas, se kterým Toyota zahájila technickou spolupráci. Vzhledem k tomu, že Toyota začíná opět nenápadně kroužit kolem světových formulových závodů, není vyloučené, že v případě úspěchu by se do Formule 1 mohl dostat. Vzhledem k jeho úspěchům z minulosti existuje šance, že bude bojovat o titul. Vždyť v roce 2023 dokázal v souboji o titul Superformuly porazit i jezdce Red Bullu ve Formuli 1 Liama Lawsona. Přesouváme se ke stáji rodin, za kterou měl závodit 20letý Australan Christian Mansell. Ten loni zažil ve Formuli 3 poměrně úspěšnou sezónu, když skončil celkově 5. Kromě toho můžeme mezi jeho největší úspěchy počítat celkové 3. místo z GP3 Championship z roku 2021 a rovněž 3. místo z Euroformula Open z roku 2022. Christian se ale týden před začátkem sezóny rozhodl z osobních důvodů přerušit závodní kariéru. Jeho místo
Minimálně pro úvod sezóny zaujme 22letý Belgičan Amaury Cordy. Ten vstoupí do své 4. sezóny Formule 2 a nelze čekat, že by měl podávat lepší výkony než v předchozích letech, kdy skončil celkově 17., 20. a 17. V roce 2021 za celou sezónu nezískal ani bod ve Formuli 3 a jeho největším úspěchem tak zůstává titul z velmi špatně jezdecky obsazené španělské Formule 4 z roku 2018. Stajovým kolegou Menzla bude 19letý Ir Alex Dune. Člen juniorského programu McLarenu se posunul do Formule 2 poměrně překvapivě. Loni totiž skončil ve Formuli 3 až 14. Nutno ovšem podotknout, že to bylo zřejmě způsobeno špatnou výkonností týmu MP Motorsport. V předchozích sezónách se mu totiž dařilo. V roce 2022 vyhrál britskou Formuli 4 a skončil druhý v italské Formuli 4 a v roce 2023 skončil druhý v GB3 Championship, kde nestačil jen na Calluma Voisina. Není tedy pochyb o tom, že vyhrávat umí a může získat pódia i vítězství. Co se týče jeho budoucnosti, je pravděpodobné, že se po Formuli 2 přesune do Formule E. V tomto šampionátu totiž působí jako rezervní pilot stáje Neom McLaren. U stáje Ice Racing zůstává pilot, který byl jedním z nejpříjemnějších překvapení loňského roku. Tím je 21letý německo-paragvajský jezdec Joshua Dirksen. Ačkoliv stáj Ice Racing rozhodně nepatří mezi nejlepší ve startovním poli, dokázal s ní Joshua vyhrát 2 závody, získat 4 pódia a prosadit se do top 10 celkového pořadí šampionátu. Je poměrně překvapivé, že nezískal místo v některém z lepších týmů. Zřejmě mu chyběly peníze. Každopádně talent má, otázkou je, jak na tom bude výkonnostně jeho tým. Stejným kolegou Dirksena bude pravděpodobně nejhorší pilot ve startovním poli Formule 2 Cian Shields. 19letý Brit loni za celou sezonu nebodoval ve Formuli 3 a i tak se dokázal prosadit do Formule 2. Během své kariéry zaznamenal jediný větší úspěch, kterým je celkové 2. místo v Euroformula Open z roku 2023. To by se mohlo zdát jako dobré umístění, jenže celou sezonu v tomto šampionátu odjeli jen 4 jezdci. Žádný další úspěch nezískal a v tvrdé konkurenci Formuly 2 tvrdě narazí. Za stáj Trident nastoupí 20letý Francouz Sami Megetuniv. Ten loni skončil ve špičkové stáji Trident ve Formuli 3 na celkovém 8. místě, což není vyložený propadák, ale ani úspěch. Během sezóny se potýkal s nevyrovnaností výkonu. Na jednu stranu vyhrál 2 závody, na druhou stranu v 11 závodech vůbec nebodoval. Na přelomu 1. a 2. desítky se pohyboval i v předchozích šampionátech a ve Formuli 2 bude hrát jen 2. housle. Podobně na tom bude i Samiho stájový kolega Max Esterson. 22letý Američan dosáhl největších úspěchů v kariéře v rámci festivalu rychlosti Formula Ford Festival a Walter Hayes Trophy, což jsou v podstatě poloamatérské závody. Ve Formuli 3 získal v loňské roce 11 bodů, což sice není propadák, ale ani nějak zářný výkon. Ve Formuli 2 to bude podobné, na body dosáhne jen se štěstím. Za poslední stáj Fan Amersfoort Racing nastoupí 21letý John Bennett. Ten si vyzkoušel Formuli 2 už v loňském roce, přičemž získal ve 4 závodech 4 body, což nebyl vůbec špatný výsledek. Kromě toho získal titul vícemistra v GB3 Championship a ať se nejedná o nějaký zářný talent, dokáže ve Formuli 2 spolehlivě odjet všechny závody a občas ukořistit nějaký ten bodík. Posledním jezdcem ve startovním poli bude Rafael Villagomez. 23letý Mexičan se ve vrcholných patrech motorsportu drží prakticky jen proto, že jeho otec částečně vlastní tým Fan Amersfoort Racing, za který jezdí od roku 2021, kdy v něm absolvoval celou sezónu Euroformula Open. V témže roce nastoupil do Formule 3 s týmem HVA Racelab. V roce 2021 totiž Fan Amersfoort Racing ještě ve Formuli 3 nepůsobil a bez zisku bodů skončil 29. V roce 2022 už u stáje Fan Amersfoort získal 2 body a skončil 25. Stejný výsledek, co se týče množství bodů i celkového umístění, zopakoval i v roce 2023.
Loni debitoval ve Formuli 2, získal 13 šťastných bodů a byl nejhorší z jezdců, kteří odjeli celou sezónu. Tento výčet je, myslím, dostatečný, abychom si udělali obrázek o tom, že do Formule 2 rozhodně nepatří. A kde tedy hledat v letošním roce favority? Osobně si myslím, že největší šanci na titul mají 3 jezdci. Zkušený Richard Verschoor, mladý Jack Crawford a rychlý Victor Martens. Do širšího okruhu favoritů by se dali zařadit ještě Gabriele Mini, Arvid Lindblad, Pepe Martí, Luke Browning a Ritomo Miata. Dle mého názoru nás však čeká trochu hluchá sezóna. Nikdo z jezdců, snad s výjimkou Arvida Lindblada, není žhavý kandidát na sedačku ve Formuli 1, ve které proběhla generační obměna v minulém roce. Je tedy pravděpodobné, že ať získá titul kdokoliv, bude následovat bývalé šampiony Drugoviče a Půšera do zapomnění. My všichni budeme samozřejmě držet palce Romanu Staňkovi. Vzhledem k tomu, že ve Formuli 2 letos není nějaký generační talent, může se prosadit i jezdec, od kterého by to málo kdo čekal. Doufejme, že tím jezdcem bude právě Roman. Tak, to by za mě bylo všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a přeji vám hezký zbytek dne.